Tento příběh je pravdivý. Všechna jména jsou původní. Všechny události jsou skutečné. Ano, přátelé, tento slogan je skutečně výstižný a pravdivý. Ale objevují se řeči, že to je jen jako a že je to jen fantazie tvůrců a výzkumníků. My ale chceme dokázat, že to je skutečná pravda. Že výzkumy VUVL jsou postaveny na vědeckém základě a dají se kromě tajných věcí předvést zcela reálně. Je tedy na snadě, že výsledky výzkumů se rádi pochlubíme. Nejen vědecké veřejnosti, ale i NASA. A tak je to i v tomto případě. Předvedeme další z dílčích úspěchů, i když tento výzkumný úkol je tak náročný, že nám zabere několik let. Jedná se o to, jak bylo avizováno na loňském chujálu, že VUVL činí kroky do kosmu. Budou to sice malé kroky, ale velké a důležité skoky pro lidstvo a hlavně pro příští obyvatele Marsu. Neboť slivovice je prostě základem života. Nesmíme být ale nečinní. Proto pozor, my všichni, kteří se zabýváme výzkumem kosmu, pozor, na Mars začínají být obsazeny koleje. Vypadá to skoro jak na Marsu, tak věrohodně působí náš zkušební polygon pro zkoušení lunárních vehiklů. Náš vehikl zde byl zkoušen, jak jezdí v sypkém terénu, ale i ve velkých dunách podobných na Marsu. S těmito podmínkami se náš modul vypořádal skvěle. Vidíte, že jeho pérování velmi dobře kompenzuje nerovnost na povrchu planety. Vzhledem k tomu, že se dokáže otočit na místě o 360 stupňů, jezdit dozadu, pomocí gyroskopu vyrovnává náklony tak, aby vozidlo se nepřevrátilo, musíme proto konstatovat, že je optimálně navrženo. Vozidlo zvládá i velké stoupání, což vidíte na klipu. Prakticky bylo vyzkoušeno stoupání až 45 stupňů, které vozidlo překonalo. To umožňuje vehiklu překonávat průjezd i velmi strmým kráterem. Kamery vydatně pomáhají tím, že umožňují obsluze detailně sledovat terén a tím jeho bezchybné řízení. Vozidlo může dokonce měnit rychlost a její přizpůsobení členitosti terénu.
Na detailním záběru vidíte činnost kamery, vzadu je vidět anténa pro spojení se zemí, vlevo od kamery je laserový dálkoměr a zaměřovač. Woover použil speciální pneumatiky zvláště produkce gumáren zuří. Tyto velmi kvalitní pneumatiky, které nemají tlak, se velmi osvědčily. Rovněž je vidět funkce náprav, které se můžou vyklánět do všech směrů. Střed výkyvu je jištěn servomotorem s gyroskopem Turnigy. Rovněž pohonné jednotky se dají řídit. Každá obsahuje 4 speciální střídavé motory a 4 kola, tedy dohromady 8 kol se samostatným náhonem, rovněž od firmy Turnigy. Zde vidíte v činnosti sklápěcí vrták, který připravuje půdu planety pro sázení trnek. Demonstruje se manévrovací schopnost Space Vehicle. Je skutečně úžasná a tím umožňuje projetí velmi členitých povrchů na planetě. Vidíte zásobník, ve kterém jsou umístěny pecky. Vrták vyvrtá důlek a z vypouštěcí trubky vypadne pecka, která je základem budoucího stromu. Tato může být koly zatlačena do půdy planety. Pokud se týká zásobníků a množství pecek, je dostatečné pro celou misi. Vrták je vyroben z kalené chrom-vanadové oceli jakosti 1810 a vydrží vrtat i ve velmi tvrdé hornině bez poškození. Funkce sklápění je rovněž velmi spolehlivá. Tyto stopy zanechává Woover Space Vehicle a budou tudíž někdy i na povrchu Marsu. Bude to jako takové memento z naší úspěšné výpravy na tuto rudou planetu. A stopy budou tak demonstrovat příštím generacím úspěšnou misi Woover, což se málo které výpravě podaří. A proto provolejme. Vivat Woover!